tomto videu se dozvíte, jak pozvat studenty do učebny. Přejdeme tedy do sekce Studenti. Učebna Google nabízí dvě možnosti zápisu studentů do učebny. Za prvé, pozvat studenty tím, že jim předáme či pošleme kód, s jehož pomocí se mohou sami zapsat do učebny. Nebo můžeme studenty pozvat sami. Klikněme tedy na tlačítko Pozvat. Pokud bychom v rámci Google Apps měli vytvořené skupiny, zvolíme záložku Skupiny. Zde vidíme, že nebyly nalezeny žádné skupiny. Přejdeme tedy na záložku Kontakty. Zde můžeme ze seznamu sami dotyčné studenty ručně přidat. Tak, pozveme například sami sebe a přidáme ještě jednoho studenta pokusného. Tak, máme pozvané 2 studenty. Klikněme tedy na tlačítko Pozvat studenty. Nyní probíhá aktualizace studentů. Tak, aktualizace byla provedena. Nyní byla studentům zaslána na jejich e-mail pozvánka do vašeho kurzu, což značí nápis zde vpravo. Pokud studenty chceme odebrat z našeho kurzu, označíme dané studenty nebo či studenta a zvolíme možnost Akce a Odebrat. Vidíme, že můžeme danému studentovi také zaslat prostřednictvím učebný e-mail či daného studenta ignorovat. Tak, v našem případě odebereme studenta a zrušíme jeho pozvání. Potvrdíme. Opět probíhá aktualizace studentů.